Já vás zdravím od zastávky Královo pole nádraží. A před tímhle krasavcem Solaris Urbino poslední generace. Teď to teda platí k datu natáčení tohoto videa. Mimochodem toto vůz dopravního podniku města Brna se evidenčním číslem 2691. Natáčíme, nebo spíš já teda natáčím krátce před Vánocemi 2022. Máme prosinec. Dáme si ještě Urbino takhle hezky zepředu. Musím říct, že co jsem zažil za autobusy jak ve městě, tak na meziměstských nebo příměstských linkách, tak tohle je můj neoblíbenější. No a dneska jezdíme 1053, tedy na linkách 53 a 72. I když 53 to už odzvonilo, už jenom pár dnů a 53 existovat nebude a bude čistě jenom linka 72. A zapneme si tady takhle tenhle autobus. No, natáčím to z klasického mobilu, žádné vybavení, žádný výdělečný videa, takže proto to vypadá tak, jak to vypadá. No tak 53, s tou se vlastně rozloučíme za pár dnů, protože od 11. prosince 2022 se změnou jízdních řádů sloučený linky 5372. Třeba po rekonstrukci Tomková náměstí v Brně se nám ještě 53 potom vrátí do starých kolejí, to nevíme. Nicméně tady ten kloubák, kromě toho, že je můj nejoblíbenější, a je můj domovský, takže s ním jezdím já nejčastěji vlastně a starám se o něho trošičku. Tak ten kloubák jsem vám dneska představovat nechtěl. Taky jsem vám chtěl vysvětlit, proč jsem dlouho nedal žádný video. Je to z toho důvodu, protože jsem si stal jezdit regionální linky na Blanensku. To jste si asi všimli, že tam došlo ke změně a pro mě už potom bohužel neakceptovatelná z hlediska zaměstnaneckého poměru. A tak jsem přestoupil do Brna na město. No a to vám dávat videa asi z ulic úplně nebudu, protože rozmazávat, nechci si dostat do křížku se zákonem, s předpisy, takže rozmazávat videa z obličeji a s SPZ-kami opravdu jako nechci po Brně. Toho je tolik, že už předtím to bylo velmi pracný, takže toho se ode mě zřejmě asi nedočkáte. Ale o čem si budeme povídat dneska a co je častým tématem, tak je tohle. Tady tahle krásná žlutá krabice, které se říká validátor, nám nabízí několik možností, co s ním dělat, respektive několik možností, jak si koupit jízdenku. A protože tady spousta různých mýtů a všeho možného, jak používat, jak pípat, jak nepípat a tak dále, tak právě na tenhle validátor a jeho možnosti se dneska podíváme. A mimochodem, ještě trošku odbočím, v každém autobuse, trolejbuse i šalině, nebo tramvaji, jak chcete, elektrice pro Pražáky, máte takovýhle krásný návod, takovýhle leták, jak se vlastně používá systém Pípni a Go pomocí těch validátorů. Ale my si to vysvětlíme a všechno si to řekneme. Každopádně, ten návod, já vlastně moc nerozumím tomu, proč lidi v tom mají nejasnosti, protože ten návod, když ho opravdu čtete velmi pozorně, tak je v něm uvedeno úplně všechno. Ale pro vaše pohodlí, já vám to shrnu a řeknu vám, co tenhle krasavec dokáže. A začneme úplně tím nejjednodušším, i když teda přeskočíme vlastně úplně na konec. Máme klasickou platební kartu, na které máme buď to koupenou jízdenku jednorázovou, anebo předplatní, kterou jsme si koupili přes web Brno ID, Brno ID, podle toho, jak chcete, co vyznáváte více. To znamená, máte tam takzvanou šalinkartu. V Brně se tomu říká šalinkarta pro mimobrněnské. Tak a úplně ta nejjednodušší operace, kterou můžeme udělat, je ověřit si, jestli na této kartě se nachází skutečně naše jízdenka, tedy jestli jízdenka je spjatá s touto kartou. Je to velmi jednoduché, stačí jenom tady kliknout na informace o kartě. A to uděláme, jelikož to s mobilem, tak není to jednoduché, takže ťuk a přiložíme naši kartu. No a vidíte, máme zaměstnaneckou jízdenku platnou do a všechno vlastně hezky vidíme pohromadě. Kdybyste tam měli jízdenky pro spolucestující, vidíte je samozřejmě také. Další funkce validátoru potom je koupení jednorázové jízdenky. A teď ještě ne v systému pípni a jeď, ale jízdenky, jakou chceme, to znamená na jakýkoliv počet zón, kterou vlastně vůbec tady v IDSJMK nabízí. Když přijdete k validátoru, stačí jenom vedle té informace na kartě kliknout na další jízdenku a rozbalí se vám seznam všech možných jízdenek, to znamená počet zón, 2, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále a jejich časová platnost. To znamená, když si koupíme dvouzónovou, tak na 15 anebo na 60 minut. Když zvolíme úplně klasickou na 60 minut, ťukneme na ní, ještě jednou, a tady si potom vybíráme, jestli základní, anebo zlevněnou. A vlastně počet, kolik z nich, k tomu ještě zlevněnou. A když to chceme potom zaplatit, ťukneme a přiložíme kartu. Takhle můžeme koupit vlastně několik jízdenek za raz. Já to ukončím.
A když se podíváme na ten seznam, tak je tady opravdu úplně všechno. Jsou tady klasický zónový, všechny zóny na 180 minut. Doplatek pro jednu zónu, pokud máte Sharing kartu a cestujete třeba mimo Brno, to znamená, potřebujete tu další, tu třetí zónu, kterou tam nemáte. Například, když ťuknete na další jízdenky, tak zde potom najdete i základní jednodenní, 24-hodinový tedy, 5denní, 14denní, na kolo za 70 korun v celé síti IDS JMK. Zkrátka jednoduše je tady toho hodně, stačí si s tím pohrát, vůbec se nemusíte bát k tomu přijít, a když budete cestovat šalinou, autobusem, trolejbusem a prostě si to proklikat a jenom tak se na to podívat. Ničemu to nevadí. Když se budeme bavit o režimu pípni a jeď, to znamená, že kupujeme jízdenku pouze pro sebe a ne pro celou rodinu, tak v tu chvíli přichází na řadu pouze platební karta, kterou prostě při nástupu do vozidla takhle vezmete a přidržíte a objevil se nám nástup. Tak, a teď nastávají dvě věci. Pokud jdete krátkou jízdu pouze do 15 minut, tak jakmile budete vystupovat, klidně i těsně před zastávkou, ať potom nezdržujete nástup a výstup, tak stačí jenom přiložit, on vám pípne zase výstup a v tuto chvíli se vám odečte z karty pouze 15minutová dvouzónová jízdenka. Ve chvíli, kdy jedete déle jak 15 minut, tak při výstupu už nic s kartou neděláte. Už ji znovu nepřikládáte, nepípete. V případě ale, že půjdete na přestup, to znamená úplně do jiného vozidla a nastoupíte do nového, tak si prosím pípněte znovu. V tu chvíli se totiž stane jedna krásná věc. Vy, když toto neuděláte, tak vám samozřejmě platí ta jízdenka 60 minut. Ale ve chvíli, kdy nastoupíte do nového vozidla a už jste třeba v 50. minutě té vaší jízdenky a přiložíte ji k tomu validátoru, tak si vlastně prodlužujete ten čas až na konečnou toho daného spoje. To znamená, i když přešvihnete 60 minut, tak to nevadí. Ta jízdenka po přiložení v tom novém spoji vám platí až na konečnou toho daného spoje a nemusíte si kupovat další jízdenku. Tímto si vlastně jízdenku prodloužíte. Jak se potom prokážu revizorovi? Jak revizor zjistí, že mám jízdenku? Je to jednoduchý. Revizor přijde, my si tady takhle v klidu sedíme, voda nás vytáhne zařízení, ukáže nám placku, řekne, že by si chtěl zkontrolovat jízdenku a my pouze tu kartu k tomu zařízení přiložíme. Jakmile ji přiložíme, tak on vlastně uvidí prakticky totožné informace, jako vy si můžete ověřit na tom validátoru. Pozor na velmi důležitou informaci, pouze v tarifních zónách 100 a 101. Jakmile jedete dál než v tarifních zónách 100-101, například do tarifní zóny 310, tak už potřebujete normální jízdenku, kterou si můžete koupit samozřejmě, pokud ten autobus jede mimo 101, tak přímo u řidiče, anebo sám na validátoru, anebo přes aplikaci Poseidon a tak dále. Potom ještě taková malá drobnost. Tady tato zdířka není na nic jiného než na klasické papírové jízdenky. No, třeba už brzo nebudou. V našem letáku máme ještě další zajímavou informaci. Tady v tomto proužku. Jízdné ti bude naúčtováno až po vyhodnocení všech jízd za celý den. Nejvýše 90 korun, což je cena celodenní jízdenky. To znamená, že budeme jezdit celý den po Brně a tam si pípneme a za 2 hodiny tam jedeme a potom jedeme tam a pak tam a tam a tam a tam. A jízdny by nám dělalo třeba 150 korun, tak nám to nestrhne z karty 150 korun. Ale na konci dne, respektive v noci, myslím, že někdy ve 2, ve 3 ráno se to odehrává, to strhne z vašeho účtu jenom 90 korun, tedy cenu jednodenní jízdenky. Na to bude asi všechno. Tak se mějte, čau.